Takže já zdravím všechny, dobrý ráno. Dneska jsem stával nějakým způsobem docela pozdě, vlastně před 12. Ale díky tomu, že jsem usnul někdy asi v půl 9 ráno, takže docela v klidu. Jak můžete slyšet, tak můj hlas je pořád někde ztracen a to je důvod, proč já jsem vlastně vůbec nemohl spát, protože mám ucpaný jak nos, tak krk, takže jsem se většině dusil, kašlal a tak dále, takže prostě nic, co byste asi chtěli. V každém případě dnešním dnem, takže v pondělí vlastně začíná můj několika denní vlastně daily vlog challenge, nebo nazvěte si to asi jak chcete. Ale každopádně jde o to, že bych chtěl zkusit vlastně dělat vlogy na denní bázi a uvidíme, jakým způsobem mi to bude, nebo mě to bude bavit. Mě vlastně vždycky zajímalo, co ty lidi jsou schopní vlastně každý den vymýšlet, protože ono přece jenom je něco jiného natočit nějaký tematický video a něco jiného prostě natáčet den z vašeho života, když si vezmete, že občas vlastně ty dny jsou absolutně hrozně nudný. Takže během dnešního dne bych chtěl natočit vlastně video, kde tady ten celý nějakým způsobem v úvozovkách projekt představím. A nějak tak se trošičku o tom rozpovídám, proč a co a jak vlastně. Jelikož teď budu muset vypadnout, musím běžet na Pavlák vlastně do kavárny Pražín na nějaký jako lehčí oběd, protože jsem domluvený vlastně s kamarádem, že mi doveze nějaký desky, který našel starý, když vyklízel barák, takže to se přece neodmítá. A potom mě čeká administrativa, faktury, pak nějaké řešení zbytnou, pak musím něco vyzvednout na poště, potom jsem si vlastně objednal stativ, vlastně iPhone takový ten flexi, který si můžete sformovat, jak chcete, abych vlastně tady při tom vlogování eventuálně mohl za prvý držet nějak rozumějíc telefon a za druhý jsem ho třeba mohl někam vypíchnout a mluvit prostě s volnýma rukama, což je docela v pohodě. Takže, jak vidíte, aktuálně jsem na balkóně, kde se tak nějak vždycky snažím teďko od té doby co hezky nakoupnout den a všechno se to odsud jebe. Takže za chviličku se uvidíme a já myslím teďko směr Praží 1. Takže rána metro, tyvo. A co se je počasí, je tak pěkně na prd, tyvo, si jako vodu. Takže tyvo, vlastně dneska jako žádná paráda. Takže aktuálně jsem na Karláku, byl jsem v TV Products pro ten stativ, který jsem říkal ráno. Nicméně je to takováhle nesmyslnost, tak uvidíme, jestli to bude fungovat. Jsem na to zvědavý, každopádně pokud chcete zažít zvláštní pocity, tak se běžte podívat na to výdejní místo na Karláku do TV Products, je to Karlova náměstí 18 a je to vlastně kamenný krámek, kde prodávají všechny ty věci z těch teleshoppingů a podobných věcí. Což je masakr, takže tam bylo asi 10 důchodců, kteří se tam překřikovali. Ty prodavačky na ně bohužel museli křičet, protože vůbec je neslyšeli a celkově to byl docela jako obskurní zážitek, takže asi tak. Já vlastně tady jsem dostal ty desky, který jsem říkal, dostal jsem to v termotašce Lidl, takže vypadám teď jak velký pán, který pobíhá v centru s obrovskou Lidl taškou. Ale je tam toho fakt jako kupa, když tak jenom tak nakouknete. Tyjo, hromada nových desek, takže to zase budu podle mě tak půl roku nahrávat. Takže zpátky na Lární, teďka na tu poštu vyzvednu nějaký dopis, tady vůbec netuším od čeho kam jde. V každém případě, když tam 30 desek, tak si vždycky vzpomeňte na to, že bezruky nic neváží. Tak pošta už přesně za mnou, trvalo to asi 6 minut, než jsem přišel na řadu, takže úplně naprostá bomba. Takže mám tady první pokus vlastně s tím tripodem, což nevypadá jako vůbec špatná věc, muset nějakým způsobem vychytat, jo, to je to super. Tam nemusíte vidět bordel v kuchyni, který musím nějakým způsobem uklidit, ale tím, jak jsem byl teďko nemocnej, tak úplně to nevycházelo a jelikož aktuálně nemám ani žádnou klízečku, tak je to kerizovka. Každopádně tripod je naprosto super věc. Za ty prachy 199 korun v TV Productu naprosto pecka, kdybyste si potřebovali koupit náhodou 2, tak to dostanete za kilo pade 1, takže asi se to dá, nevím, jestli to úplně jako je v klidu, jo, ani se to netřese, když s tím třesu tolik. Vypadá to, že by to mohlo i ten telefon držet, že by mi nemusel tím pádem spadnout někam hnedka do hajzlu. A každopádně super, že si to člověk může předávat z té pravé ruky do té levé
A má tam docela jako pak široký záběr vlastně, což je bomba. A minimálně je to mnohem příjemnější a nemáte prostě tu, jak když držíte ten telefon nějak v ruce, úplně zlomený. A asi by to teoreticky mohlo fungovat, i víc by mě to mohlo bavit. Sice už jenom na veřejnosti bude vypadat jako mnohem větší blázen, ale musíme to zkusit, no, aspoň těch pár dní, každý den něco natočit, bude v pohodě. Já si teď dám další svačinu, vyřešil jsem nějaký administrativní věci, takže dejme tomu polovina toho, co jsem dneska potřeboval, je za mnou. No, pak tady mám ještě nějaký drobnou práci, kterou dodělám později. Ještě si potřebuji něco zařídit, někam zaběhnout dneska, takže akorát jsem teď doma, jak říkám, dám si svačinu, skočím ze psem a pak se oblíknu a pomalečku porazím zase směr centrum. Uvidíme jak dál, zkusím si vzít eventuálně ten stativ prostě do kapsy, do zadní, jestli se tam v klidu jede, protože já jsem chtěl co nejmenší. Vlastně když se podíváte, tak to takovýhle nesmysl. Takže je to fakt absolutně maličkatý. Dá se to ohejbat, takže by to mělo držet třeba i na stromě a tak dále, což bylo podle mě naprosto super. Tím, jak vlastně mám i tu GoPročkovou kameru nebo něco podobného, nevím, jak jsem myslím, že ISO, tak je dobrý, že tady že ten stativ má normální klasický závit. Takže i když budu to natáčet prkno, tak si to můžu podepřít tady těma nožičkama, není to velký, nebudu tát další krám navíc a budou z toho trošičku lepší záběry. Takže asi by tohleto všechno mohlo fungovat. Já se s vámi rozloučím, zatím si dám sváču a běžím směr centrum, takže uvidíme, jestli budou nějaký video z toho nebo ne. Venku je absolutně hnusně, tady pršelo, zima a tak dále, takže nic moc, no, žádná pozitivní energie, jako byla třeba v sobotu. OK, takže dnešní den se pomalu blíží ke konci. Ještě čapnu schválku, nic tam není. A hurá, domů. No, tak teda povídám teď venku, takže si připadá tak trošičku zvláštně. Okay. Takže konečně už jsem zase dorazil domů. Trošičku se mi to protáhlo, ale minimálně jsem si aspoň vyzkoušel dneska teda, jaký je to vůbec jakože produkovat ten daily vlog. Takže vlastně vás to nutí denně natáčet jako hromadu věcí a dost často natáčet nějaký menší nesmyslné věci, které tam pak můžete dát jako nějaký prostřih, aby to vlastně nebylo jenom pořád o nějakém mluvení. Takže je to docela zajímavá zkušenost. Za chviličku půjdu natočit nějaký normální video, nejspíš asi o Zemanovi dneska. Potom potřebuji ještě natočit další video o tom, že vyjde vlastně daily vlog video. A tím dneska budu vlastně s tímhletím vlogováním hotový a zítra to bych to chtěl sestříhat. A hlavně jsem zvědavý, co zítra budu natáčet, protože vůbec netuším, co budu dělat a hlavně většinu věcí, co budu dělat, tak budu doma, protože to mám docela dost, takže jsem sám zvědav, jakým způsobem dokážu udělat content ze dne, kdy budu nejspíš asi tak 10 hodin bouchat do klávesnice a tam tvořit nějaké hodnoty, takže to jsem zvědavý. Takže jo, tohle je asi poslední část, protože už budu doma kát, pak s psinou ven a spát, takže uvidíme zítra.